Ani to mi nejde. Tak co nám jde? Nic nám nejde. Co děláš? Panu. Jsem takhle jako pana, ne? Já jsem pana. Aha, Chápeš to? nikdo nic nechápe. Nikdo nás nechápe. Všechno se nám kazí na tom světě. Co všechno? Tak všechno. Na tom světě. Víš co? Když se všechno kazí, Tak, budeme kažené, i my správně. vadí. Nevadí. Co to máš? Co to cucáš? Ukáž. Ne, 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 ne. Co tam děláš? Je tam něco? Pojď. Au. Kam? Někam, kde něco je. A co dál?
tady měli být děvčátka. To tady byla legrace. To víte, všechno se stihnout nedá. My jsme pořád strašně zaneprázdněné. Tak, Co tomu říkáš? no, není to špatné, ale teď se nám to nehodí. Ukáž. Aha. No. No. Tak já už jdu. Aspoň trochu vína, Jiřinko, ano? Já nevím. Ale ano. Pane vrchní, prosím vás, co tam máte? Račte mít nějaké zvláštní přání? Chtěli lahvičku, prosím. Ale ne, něco sám vyberte, 2 deci. Naše Jarmila. Nedívejte se tam. Vy jste tady. Tady je to hezký, že? Tak to jste vy. Sestra mi o vás moc vyprávěla. Ani mi nepředstavíš. Já jsem sestra. Jarmilka. Slečna bude také jíst. Ano, a také bych se napila. Prosím, ještě 1 sklenici. Máte šneky? Bohužel ne, ale A zajíce samozřejmě taky ne. Mají Že ne? tam srnčí, slečno. Ne, to je moc velké. Já mám hlad na něco malého. Tak mi dejte to kuse. Je dost velké? Moment. Ještě něco menšího předtím. Přejete si zákusky, prosím? Ne, děkuji. Vezměte si, Jiřinko. Já nevím. Ale ano, my si dáme. To a to. Nebuď pitomá, dej si také. Představte si, ona má strach, že bude tlustá. Ale co pak vy nevíte? Máte dietu? No, totiž To bych nesnesla. já sladké nerad. Rozumíte, slečno Jarmilko? Mě totiž strašně chutná. Já strašně ráda jim. Je to výborné. Máte děťátka? No, promiňte. To je ale horko, že? Taky bych řekla. Je, už je to tady. Kolik je vám vlastně let? A proč vás to vlastně zajímá? Vyměťte svá. Pane vrchní, a kouříte vůbec? Nemohli byste mi nabídnout cigaretu? Moment, já přece ještě jim. Vy ji ale kazíte. Máte něco s filtrem? Tak vidíte, takové svinstvo. Ty lžíce jsou tak těžké.
Kolik vám to jede? Asi za 40 minut jede přece ten vlak. Za 40 minut? To teda máme co dělat. Pane vrchní, platit. Taxíkem to stihne. Hlavně, že neujel. Jiřinko, prosím vás, byla byste tak laskavá a došla mi, prosím, pro noviny. Já tomu pořád vůbec nerozumím. Já jsem jí řekla, že jste strýček. Jaký strýček? Totiž strýček mého chlapce. Jakého chlapce? On je z Jičína. Ona to na mě řekne. A co pak? Že se tahá dětkama. Tak tady to máte. Děkuji vám, slečno, a nashledanou. Bohem. Ahoj. Děkuji. Ahoj. Pardon. Pochop to, on nechtěl odjet sám. Páni. Pane železničář, kdy stavíte vlak poprvé? Ano, ten. Já nevím, ale možná příští stanici. Já myslela, že je to Orient Express. To máš jedno. Čechy jsou taky krásné. Čechy mé.
A kdo to bude platit? Mrtví, mrtví. Jenomže si zapomněla zavřít okno. Máš křivé nohy. To nevíš, že jsem na tom založila svou osobnost? Svaž si nohy v kolenou. Prýma. To se musí trochu procvičit. Dones mi vodu. Rehabilitační středisko. Umři, umři, umři. Umři, umři, umři. O. Cítíš, Co zás? jak ten život prchá? To je prýma, že jsme doma. Řekni. Co pořád máš? Tak řekni, že je to prýma, že jsme doma. Tak tobě to vadí. Nevadí. Tak řekni, že je to prýma. Já si budu říkat, co si budu chtít. Já budu mít třeba klavír. Že se budu tát jako ty. Co? Kdo se tahá? Jsme přece zkažené, ne? A já jsem k tomu řádně zaměstnaná, ty trdlo.
Máš na prsou mléko. Ale sluší ti to. Proč nás chcete zkazit? Víte vy vůbec, že jsme ve vývinu? Jak ve vývinu? Kolik vám to jede? Co v kolik vyjede? Dovolíte, já vám trochu upravím ten kapesníček. Naše Marcelka říkala, že jste badatel. Kapesníček, kapesníček, velký bílý kapesníček. Náš tatíček by vám dal kapesníček. No dovolte mi, Lužko, to už je trochu moc. Nic si z toho nedělejte. Měla od narození zápal mozkových blán. A co Blanka? Jak je stará vaše stará? No dovolte, to už se stává všechno. To už je pátý, co odjíždí. Už mi to nebaví. Musíme vymyslet něco lepšího. Je to tak nevšední. Nikdy bych byl nevěřil, že je to možné. Jako nějaké poselství z jiného světa. A přece si pozemská. I když jsi tak božská. Ty nejsi z tohoto století. Slyšíš? Julie, prosím tě, nebuď taková. Radši bych, abys nikdy nevstoupila do mého života. Víš? Julie. Co prosím? Promiň, to bylo nedorozumění. Já jsem tě nepochopil. Já nevím, co se to dneska se mnou děje. Že už na mě nebudeš taková ošklivá, když víš, jak tě miluji. Julie! Když já nevím, o co jde. Julie! Už vím, co je to láska. Chtěl bych, aby tento okamžik potrval věčně. Nebuď na mě tak ošklivá. Z tebe je mi životem trýzeň. Ty nevíš, co to pro mě znamená. Já jsem se do tebe asi zamiloval. Sakra. Julie.
Není tady někde něco k jídlu? Aspoň trochu marmelády, kdyby bylo. Ahoj. Je, děvčata, kdy jste tak dlouho? Jak se máte? Nechcete kafíčko? Dneska ne. Dneska pospícháme. Jo, já mít vaše mládí. Mládí, moje mládí, proč prcháš rychle tak? Proč při vzpomínce na tě slzou mě vlhne zrak? Kam pak pospícháte? Zase jinam. Tady dneska není legrace. Zůstaň u mě, dívko má, buď mi kamarádkou. Lásku raději nechtěj znát. Holky, počkejte, nechoďte nikam. No. Sedněte si, já vám uvařím kafe dobrý. Anděl a nelítá. Hele, ona tady má aspoň bůra. Šla nám pro cukr a my jsme ji okradli. Jak to my? Ukradla jsem to přece já. Tak ty jsi zlodějka. Ano, jsem zkaženější než ty. Kyš, kyš, kyš. A taky to znamená, že lžu? To nic není. To dělá každý. To nikdo nepozná. Pojď. Uděláme něco velkého, jo? Hoříme! Julie, jsi to ty? Ano, já. Julie, pořád na tebe myslím. Asi jsem se do tebe zamiloval. Ty nevíš, co pro mě znamená ta probděná noc s tebou. Julie, pořád na tebe čekám. Bojím se, že tě už nikdy neuvidím. Nebuď na mě tak ošklivá, když víš, jak tě miluji. Jsi tam, Julie? Ty se na mě zlobíš? Nezlob se. Odpusť, ale bez tebe je mi životem trýzeň. Ty nejsi z toho.
Víš, že bych byl nikdy nevěřil, že je to možné? Teď už vím, co je to láska. Ještě kousek masíčka. Co blbneš? No jinak už to žádné maso nevidím. A co tohle? To ne. Teď už jenom ovoce. Co říkáš, jaké ovoce? Já ti nerozumím. Řekni, že zase přijdeš. Slyšíš, Julie? Já mám ještě na něco hlad. Já tě špatně slyším. Kur domácí. Já jsem se do tebe asi zamiloval. Kuřátko, Kuřátko moje. to je veliký, to ne. Tatarský biftek. Ano, bifteček. Tak já ti ho dám na chlebíček. Ano, já připravím chlebíčky. Julie, promiň. Julie, miluji tě. Já tě miluji, Julie, ale řekni, že nebudeš už taková ošklivá jako minule. Julie, já bych byl nikdy nevěřil, že je tohle možné. Já jsem nikdy nic takového nepoznal. Julie, ale teď už si opravdu myslím, že teď vím, co je to láska. Co to děláš? To je škoda. Jak se jmenuje? A víš, že nevím. Na to jsem úplně zapomněla se ho na to zeptat. Ale mám jeho telefon. Ty tam půjdeš? No jasně. Anežko, prosím tě, ještě tady. Bože, děvčata, vy jste celé potrhané. A sama mašlička. Na co vy, děvčátka, všechno nepřijdete? Samá mašlička. Ježišmarja, co tady tak dlouho děláš? Já tam čekám jako teleno. Kdy seš tak dlouho, prosím tě? Ty se tady flákáš, jak se ho mám sama zbavit? Pozor na kosti. Dávejte pozor na kůstky. Dávejte pozor na kostičky. Kostižár. Dívenky, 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 dívenky. To je zkažený svět. Co? Líbejte mě. Kolik vám to jede?
už to nebaví. Já pořád nemohu vyjít na něco nového. Budeme muset vymyslet nějaký horší život. Ano. Apl. Augusta. Arzen. Ten je přece zavřený, ne? To je všechno na A, teď na B. Balík. Moc lirický. Beránek. Co je vlastně s beránkem? Začal pracovat. Koural. Hrůza. To neznám. Ale ne, já říkám hrůza, jakože nikoho nemáme na H. Co blbneš? Nemůžu to přečíst. To je přece Doda. Aha. Hele, a víš, jak se jmenoval ten, co pořád říkal, co s námi bude, co s námi bude? Ten, co umřel? No. Tady musí být někde podepsaný. A Jeníček přišel. Už to hází s naší Mařenkou. Marie, to jsem já, Honza. Slyšíš? Otevři, prosím tě. Marie, prosím tě, otevři, já vím, že jsi doma. Já s tebou musím mluvit, Marie. Já ti to musím vysvětlit. To bylo jenom nedorozumění, víš? Mařenko, já na tebe pořád myslím, otevři. Tak otevři, Marie. On na tebe pořád myslí. Marie. No otevři. Když na tebe pořád myslí. Prosím tě. On tě snad miluje. No tak sebou neškubej, když na tebe pořád myslí. Marie. Má krásný hlas Honza. Otevři, prosím tě. Honzíček. Děňa. Jan. Miluješ mě, Jene? Hele, Hans, je tam něco k jídlu? Nebo ti to snad vadí? No dovol, kdo říká, že něco říkám. Tak mi dej jeho adresu. Tuštička. A čítelně ano? Tra-la-la-la-la. Už tě nemám ráda. Já tebe taky ne. Ale já už skutečně ne. Opravdu. Teď už ne. Já už tě vůbec nemám ráda. Kam jdeš?
Tak co? Kde jsi byla? Na konci. Na konci čeho? No na konci plovárny, ne? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Pojď. Kam? La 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 Pojď. la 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 la. Pojď. La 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 la. Vidíš, já jsem ti říkala, pojď. Ne. Ne. Kouřit se musí. To je ale zkaženost. To je zkaženost. Pojď. Prosím tě. Hele, motýl. Víš, tomu já právě nerozumím. Proč se říká miluji tě? Rozumíš? Proč se třeba neřekne třeba vejce? No, to je nápad. Podej mi jedno. Ale ne, to já říkám jenom tak. Dělej. Jestli o něco jde, rozumíš? Tak o co jde? Ty myslíš vážně, že o něco jde? Že něco je? No, třeba potom, když někdo není. Jako když někdo umře. Dejme tomu ty. Jak to já? Snad ty ne? Teďka tady sedíme a teď si představ, že bychom to nebyli my. Tak to by bylo tedy blbé. A kdo ti vůbec říká, že jsme to my? A že vůbec jsi? No ty. No vlastně ano. Jinak by se to dalo u tebe těžko dokázat. Hele, hlášená zde nejsi, nikde nepracuješ, vidíš, na tebe není důkaz. Nic není. Je tam něco? Pusť. Něco by se mělo dít. Ale co? Děvčata, vy pořád někam pospícháte. Rudé růže, rudé růže, rudé růže mám tak rád. Chci je pro tě, moje milá, chci je pro tě natrhat, ověnčit ten plavý vlas tvůj. Rudé růže mám tak rád. Co tam? Můžeme to jednou zkusit jinam, ne?
šumí. Co dělá? Bude zalévat. Ten se má. Jak to? Takhle vstávat. On si nás vážně nikdo nevšímá. A co když nám něco schází? Kdyby tak lidi věděli, jaký jsou po ránu mrazy. Na co myslíš, prosím tě? Ty ale vypadáš. Mě by stejně zajímalo, proč si nás ten chlap v tom zahradnictví nevšiml. Co tady vlastně děláme? Proč nám aspoň nezačal nadávat? On nás snad ani nepolitoval. Takový dědek, prosím tě. Vždyť my jsme mladé. My jsme mladé a máme život před sebou. Víš, čeho jsem měla najednou strach? Že nás ten dědek vůbec nevidí. Taková blbost. Já jsem si myslela, že jsme se snad vypařili. No ne. Tak proč si nás ten chlap nevšiml? Proč si nás nevšimli ti na tom bicyklu? No proč? Proč je tady ta voda? Proč? Proč je řeka? Proč? Strýčku, proč? Proč je mi zima? Proč? No proč? Vidíš? Přece jenom jsme. Jsme. Na procházku už nikdy nejdem, ano? Správně. Na procházku už nejdem nikdy.
taky správně. Moc. A vadí. Nevadí. Pojď pryč, tady nic není. Hele, do výživy. No, já mám hlad. Třeba tam něco bude. Jo, leda zima. Tak jedem. Po les někdo jde. Odešli nás. Mě brní noha. Už jsme tady. Pusť. To bude asi ono. Kde je? Co? Ta výživa. Pojď. Co to piješ? Víno? Co to blížeš? To nesmíš takhle. Musíš opatrně, aby to nikdo nepoznal. Podívej. Vidíš? Jemně.
Očičko, voní. To je dobrá máčenka. Proč my si to vlastně všechno nedáme na talíře? Ano, uděláme si hostinu. Co teď? Houbičky. Ti prosím tě. Vadí. Nevadí, jasně. Měla jsi už tady to zelené? Ukaž, které. My nemáme nic k pití. Já to neunesu už. Tady jsou lepší. Tomuhle říkám dortíček. Ne tam ty tvoje srágory. Vadí.
nevadí. Módní přehlídka. Co blbneš? Tak, ještě si tady. Budeme pracovat a zase to bude krásné a čisté. Tak.
To jsme si zapracovali, veď? Ano, ano. Ale všechno jsme to napravili. Ale já jsem šťastná. Já jsem taky tak šťastná. My jsme přece obě tak šťastná. No tak řekni, že jsme šťastná. A hrajem na to? Ne. My jsme přece doopravdy šťastné. Ale to nevadí.